den na slunci, klasický zážeh. Tohle je naše Bali, ubytko číslo 1. Baksosuk za 16 korun. Kde nikdo není, jenom jeden člověk tamhle, ale ten už tam leží tak 3 roky a nehnul s ním ani náš příchod. Se lítá, už tam docela lítáme. Čekání na vítr. V poloze připravené. Tak Gabča zrovna letí dáme nad startovačkou. Teď se míjíme právě. Budu tady do Bana. Je to lepší než 2 paraglidy, ale žádná výhra to taky není. Jedeme na závody na kolech. Na skútru s kolem na zádech. Naštěstí jsme to měli jenom přes celý Bali. Tak konečně jsme po 3 hodinách na skútru dorazili do Bali Bike Park a jdu tady schodit můj super náklad. Tady to je centrála Bali Bike Parku, service station a libovej výhled na kánoe. Bláta a sněhu. Tohle je enduro stage číslo 1. Podle mě víc času na trénink, než tuhle jednu jízdu mít nebudu, takže pojď. Tak tohle je pakistánská dálnice. Tak mám za sebou první indonéský enduro. 4 stage džungly. Byla to docela paráda, jako super ježdění. Teď mě to namoklo, takže žádný prach, jenom taková příjemná naslizlá trapovačka. Já už jedem zase ze závodu. Byl to parádní závod. Teď nás čeká zase největší tenhle ten bikerský challenge, dostat se ze závodu. Takže sjeli jsme vlnu. Společně. Ale stoje až na písek.
Teď jsme dorazili po 4 hodinách toho, co jsem dělal, něco jako... Tak jsme opustili hlavní město a jenom... Jo, něco takového, protože místní doprava je prostě fakt brutál a my jsme si to samozřejmě dali přes špičku v hlavním městě a pak nocí tady venkovem a horskýma serpentínama. A teď jsme dorazili na naše prezidentské apartmá. Už jsme potkali pár švábů a jinak je to libovka za výhodnou cenu. Já jsem v džungli v prologu skončil druhý a dneska to bude jiná písnička. Dneska už ostrej race tamhle na vulkánu v sopečných produktech. Takže jsem si trochu víc nahustil pneumatiky a naladil si tady i servisní zónu. Doufám ale, že nebude potřeba. Jde se do akce. OK. Thank you, I need it. Rozba na to. Cestu lemují vzrostlé pínie. Příjemně se tady práší. A kam oko dohlédne, jenom láva a láva. Je tu tady stratovulkán, takže se zde střídají vrstvy tekoucích láv s takzvanými tufy, což je takový sopečný štěr, který když ta sopka buchne, tak se rozlítne široko daleko. A pak to zase vystřídají ty lávový proudy. A proto je to stratovulkán. Moucha vedle mouchy. Moucha na mouchu se dá. Před chvílí jsem dojel Bali Gravity Enduro. Celkem ostrej závod. Včera se to jelo teda na sopce. Na takových vulkanických šutrech. Klouzavých a bolavých. Tam jsem si rozbil držku jak hovado. Takže nakonec jsem dojel včera 6. A dneska mi to teda vyhovovalo mnohem víc, ale v první stage, teda v stage číslo 4, jsem ztratil kolečko v přehazovačce, takže jsem půl
trailu běžel a ztratil jsem tam asi 25 sekund a na dalších stagech jsem nemohl prostě šlapat jenom tak lehce. Naštěstí to šlo aspoň lehce. A tak jsem dojel asi na 6. místě. Bohužel těsně od pódia. Ale jsem rád, že jsem vůbec mohl jet, protože mám ruku ze včera napuchlou jak tlačenku. A teď se jdem balit a jedem na skútru zpátky na jich. Dneska jsem měl 4 stage. Včera 3, tohle byl dvoudenní závod. A bez. Poslední. Japča mi tady dělá takovou palubní desku, navigaci a mediální záznam. Tady projíždíme rýžovýma poličkama a to je jako bomba. Zatím jsme jen málem přijeli dva psy a dvakrát málem narazili do auta, jednou nás málem sestřelil skútr, ale hlavní mise nás teprve čeká, to je průjezd hlavního města. To je jiná hitovka. Naše nový ubytko u obrazu s ptáky. Tohle jsou naše nejoblíbenější drinky. Avokádo. Ta indonéská kuchyně je fakt hrozná. Prostě všude mají to samý. Většina jídel je smažených a pálivých. To jako nevadilo, ale prostě všichni tady furt jedí to samý. Buď prostě osmahlý risotto, a nebo osmahlý nudle. Jako je to dobrý, ale jako zdraví to moc nepřidá a prostě furt dokola se to jíst fakt nedá. Teď jsem přidal mie goreng. Jako jsou bomba, ale stačí mi to jednou tak za 14 dní, no. Tak máme za sebou týden potápění a freediverský kurz level 1. Naše další ubytko. Vítejte v Ubudu. Tak tohle jsou moje úplně nejoblíbenější palačinky, které jsou prostě plný kokosů. Tak procházíme rýžový políčka u Ubudu. Hned nás tady skásli za procházku, ale hned jsme taky viděli pěknýho hada. A já si to tady pěkně oběd takovejma vesničkama a hezky si to prohlídnout. Thank you.
a hurá na svatý pramen. A už si jdeme do svatý vody. Gábi, ty už jsi svatá i bez vody. Tady máme takovýhle pokojíček s libovou koupelnou. Pěkně s vulkanickým umyvadlem a tady s kusem přírody. Jo, na pláži je pěkně draho. A tak jsme si dojeli pro takovýhle školní svačinky. Za 15 korun jedna a máme vystaráno. Takovej sunsetový chill, duševný. Aspoň čumí na západ. Nebo nevím, o co tady jde. Yes, super. Yeah. Detaily. Jaký srbský detaily? Srbský detaily. Mě dívám opět, úplně. Vždycky hoči porvání, že mám bez lásky z toho.